Luku, zatím pravím. Ne! Jo, to je fake, takže čau. Ne! Čau, fakeu, s dvouma sledujícíma. Ne! Upovaž se! Další bajse, tak... Ty svi... Všechny moje coiny, ty... 20 korun v prdeli! Ani pojď. Já jsem možná taky. No, dobrý, vole. Ran se ukončil. To jsem ještě neviděl. Asi umřel dřív než ty, vole. 10 minut, kámo. Na kurz jistého pána z Double Academy. On by vám řekl, jak máte žít. Já jsem si omylem vyhonil! A ještě mě zbije frajer, protože jsem měl péro venku. Tady, dobrý cígo. Máš štěstí, koukej, vypadnou. Smouře na kolo, potřebuje no. Co? Co? Kokody jebe! Mě prohráváme lidi. No mě to... Hej lidi, skontaktujte Ondyho, dělejte. Co máme lidi? Co to je? Ondy by mě poslal hodně ty, ale já nevím kde je teďka. Hlavně, že mi dal sledování. A jak mohu poslat vody? Já to nechci. Musíš se dobít z karty a pak si vybrat nějaký dárek. No, klobouk. Moniko, děkuji. God damn, se jmenuje... Počkej, co? Ten ostrov se jmenuje God damn? God damn, to je ale pěkný ostrov. Jak mu budeme říkat? Co takhle God damn? Tak když se tam ostrov jmenoval do prdele práce, úplně do prdele práce, tady je to krásný, co jsi říkal, to je skvělý nápad, ne, ne, počkej. Tak počkej, počkej, ticho. Je prekotené auto. Vidím ho prekotené, jo? Jest, to je jeba. Co to kurva je, to je kamion. Maťo, ty si jeblý! A teraz čo ty dement? Čo ako teraz chceš spraviť s tým, ty retard? To si prečo to najebal? Dáme na Teamsek videohovory pro Saby a všichni face jogu. Jo, já začínám. Tak nějak se to dělá, ne? Já jsem AD Carry, mám 12 kg a nemůžu nic dělat, protože kurva, můj top laner neví, co má dělat, můj jungle neví, co má dělat, můj midař neví, co má dělat. Kamo, mě je zlé do piči z těch hráčů. Do! No nič, babky mi snu kostol, bože. Koko, to co? Čo to je raz? To už nič. Jak to otočím? On vystupil, pojde preč. Fucking tu vyklu. On vystupil, skončila šichta, ty kokot. Už se reaguje, Paťo. A už? Ray ho dodělá sám, ne? Au. Je kokot. Kamo, jebte na to, jebte na to, čip. Ale hej, to čo som teraz videl, ako ma odjebalo na príklad. A máš rád KFCčku lidi? Že co?
Zeptej se Hojseta, jestli má rád KFC lidi. Asi personál má na mysli. Jo, personál. Jasně. Že do prdele. O kurva, zjevila se! Pojď tady, jdou se dolů. Kde? Ty debile! Co se mi směješ, ty hajzle? Ještě čas. Roger, dát. My jsme se hlavně sekli tady v těch prvních dveřích, musíte jít trošičku víc doleva, aby my jsme mohli projít. No, tak jdem normálně, jo, ty. Já to asi skupu. Co jsem dělal? Dneska to bude výborný, mám takový jako pocit. Hoši! Hoši! Ty kokos, mu se zlakl! Henry, Henry, klid, schovej tu bouchačku a pošli ty chlapi pryč, všechno ti vysvětlím. Chlapi! Já nerovný. Nežiť ujde. Pozor! Dobre. Prosím mě, rys! Pojď rychlo. Otoč sa! Já tam rychlo sem pojď. Maťo, počúvaj. Já jsem taký šprinter, ty kokot? Počkaj to. Já jdem 5 km za. A ty chápeš? Ty nechápeš jednu věc, Maťo? Že ty si tam zabudol tu páčku a to samo pridává a já keď zoskočím, tak mě to běhnem ani já? Okamžitě běž. Beží. Už se možno mám. Oj, vy tu. Běž, nevymýšlej už, rychle domov, lebo zdochnem. Dobre. Alebo k tomu nájbáncovi, musíme si k tomu nájbáncovi tam samozřejmě napít. Ježiši Kriste. Aha, tady je ten festival. No jasně, že mi uchybívají lidi, když takhle mizí, co to je? Já se pak divím. Nakonec ta prázdnota spolkala další oběti. Co vám na to mám říct?